Takže ahoj, já vás zdravím, vítejte u dalšího vlogu. Mám dneska linku 22. Vůz SOR NB12, evidenční číslo 23. Tak, otevřeme dupku. Tak, zase jsme na Matildě. Tak, můžete si všimnout, že svítím pro cestující, jelikož autobus má docela hustou tmavou reklamu, takže je potřeba pro ty cestující opravdu svítit, nejsou tam vidět. No a jinak samozřejmě jako klasický autobus úplně zaprasený, jo, takže to žádná změna, takže jsem si na nádraží vytřel. To už musíte brát prostě s rezervou, takže to tak je prostě. No, jinak ta zastávka se už Matilda, pátek. Já vám ukážu jízdní řád, zase. Skazím teda jenom 22, včera jsem jezdil více linek, dneska jezdím jenom linku 22. A tady mám tabulku. Jo, takže ranní část. To měla kolegyně dneska. Já mám tuhle tu odpolední, prázdninovou, když jsem přišel do práce, stál jsem hodinu na nádraží, úplně bomba, jako k dispozici dispečerovi. Můj názor je na to úplně zbytečný. Jo, úplně zbytečný. Tak, mi tabulka spadla. Úplně zbytečný, půjdem sem. Tak, jinak vůz 23 byl jeden z mých prvních autobusů předělených, když jsem nastoupil k dopravnímu podniku. Takže akorát jediný, co tak neměl reklamu. Je pravda, že se mnou si ten autobus užil. Jo, nebyl jsem žádný řidičský ESO, ani si o to nemyslím teď, že bych byl řidičský ESO nějaký. To si určitě nemyslím. Takže nějaký ty škrábance měl ode mě, neříkám, že ne. Jo, ale většinou to nebylo nic vážného. Většinou třeba tady, že jsem vzal plást, že jsem se nevytočil. No, jinak autobusu uniká vzduch. Proto hod se musí startovat. Dřív to si můžete poslechnout, když to bude slyšet. Jo, prostě má unik vzduchu. Jako, jak se s tím dá. Tak, jinak rozsvítila se mi žlutá kontrolka závada motoru. To se bohužel u těch NBček stává. Z nějakého důvodu nevím, proč se to děje, ale nějaká ta závada motoru tam je a funguje na to tenhle ten princip. Tohle to je palivový filtr. Ten když takhle párkrát si zapumpujete. Jo, samozřejmě závada motoru by se tam objevovat neměla, ale ten autobus má něco nalítáno, párkrát si takhle zapumpujete, budete mít takovýhle černý krásný kolečko, když se jmenujete rukavice. Jo, no tak pak nastartujete a měla by závada motoru zmizet. Samozřejmě psaný pravidlo to není. No, jinak tady mám většinou tak 15 minut pauzu. Jo, takže teď hasnem. 15 minut pauzu, zítra mám teda odpolední první desítku, v sobotu. A pak v neděli, to bude speciální videjko. To mám velebuděcký výtah. Takže budu hradit linku, tramvajovou linku číslo 2. Od dopravního podniku k Velebuděcký a zpátky. Dlouhý je to, myslím, 2,7 km. Tam a 21 zpátky. Jo, je to jenom Most dopravní podnik, Severografia a Velebuděcká a zpátky, takže na 3 zastávky, budou se mi tam měnit nějak koleje. Takže uvidíme, jak to dopadne. Jinak ta, co vás chci určitě pozvat, tak v sobotu od 21 hodin do půl 11. bude live streamovka zase. Mám 90 minut večer, takže si něco povíme. No jinak, co se týká dnešního počasí, tak úplně mi to vyhovuje, to počasí.
Kaše už skoro nemám, to je dobrá zpráva, už jsem tak občas jsem tam po kašlu, ale jinak jako dobrý. Tam máme 5 minut. Jo, takže tak, no jinak co víc natočit, asi teď nic není, co bych natáčel. Většinu toho natočím asi zítra. Mám plánu natočit povídací videa trošku, který by vás mohli zajímat. Neříkám, že všechny, někteří třeba nemusí, ale mohli by vás zajímat, no. Takže jinak vejdem se ten autobus ještě dokola. Jo, takže vůz 23. Jo, to je byl můj první autobus, který, jak jsem říkal, u podniku. U dopravního podniku. Jo, odkaz na 22 vám dám, když tak, do závěrečné obrazovky, byste ji viděli. Ona, těch videí tam je plno, ale aspoň abyste viděli třeba tu trasu, kudy třeba jezdíme. Pro ty z vás, kteří to neznají. Takže, tohle to zavřem. Tohle to zavřem, no. Jak otevřel jsem teda okýnka, nestal on teda pokud otevřený takhle. Ono jako autobus stejně bez klimatizace, ale je tu příjemně dneska. Musím říct, že je tu příjemně. Takže pokusíme se to nastartovat a uvidíme. 4 minuty do odjezdu, já aby se to dofoukalo. Jo, vidíte, závada motoru je pryč. Venku mám božských 620. Tak, autobus krásně nastartoval. Úplně božský. Vzduch dokonce ještě drží stále. No, ale už málo, jo. 7,5 barů už je málo. Optimální je takových 9-10 barů. Jo, vidíte, je tady nějaká chyba. Jo, závada motoru X100A8-03. Nejsem elektrikář, takže netuším, co to je. Jo, vidíte průměrnou spotřebu, průměrná rychlost 29 km, průměrná je nějakých 36 litrů, 38,6 teda. Optimálně tak do těch 40, no. Těch 40 litrů po městě, mimo město tak do těch 30, no. Jo, takže mám tady takhle médium, aby jsem se nebál. No, večer pak mám ještě nějakou pauzu na nádraží, takže to bych třeba zhodnotil tu 22. Jinak do gara ukončovat to zase s váma nebudu, to se myslím, že je zbytečný úplně, abych to ukončoval. Zase na garáži, to jste viděli jednou, to si myslím, že stačí. Jo, jako víc, asi vám tomu stejně nepovím. Tak, dneska jsem vez dokonce lidi na Hněvín, nebo chtěli na Hněvín, takže těm jsem to nastavil i do mapy, takže byly paní rády, že jsem je nasměroval. No, večer už pak ta Matilda je mrtvá, jako dneska není takový teplo, že se ty lidi nepojedou koupat, což já mám radost, protože kolikrát se stává, že vlastně tahle ta zastávka je výstupní. Tahle ta je výstupní. A tamhle nástupní a o víkendech třeba, kdy to jezdí jednou za hodinu, ta 22. Tak vlastně vy přijedete, máte tady nějakých 6 minut a když přijedete v čase, tak zase přijedete, otočíte se a odjíždíte třeba 2-3 minuty zpožděný, protože možná někdy i víc, záleží kolik je tam lidí, potom třeba večer se to děje hodně. Odpoledne ani tak ne, ale večer jo. Večer je to docela dost. Tak jo, přátelé, já mám 14.02. Herman už zase na mě řve. Takže já vám děkuji za zhlédnutí, za vaši pozornost a o večerní pauze se již tak ještě přihlásím. Tak krásný večer, přátelé, máme 22.21, já mám poslední kolečko do Souše a ze Souše už jedu manipulačně do garáží. Začalo nám i trošku pršet, což je strašně fajn. Je, jízdenky, to je bordel akorát, ty lidi. Začalo nám pršet. A jsme tady na nádraží. Tady nám čadí ta.
takže bude v Oseku, bude budoucnosti. Jenom takhle ukážu párovku. Jo, tady takhle stojí vlak. Tam je Barča. Barča, hned za ní párovka. Tady stojí celý večer. No, já mám tady poslední kolečko do té souše a zpátky. Takže to bude dnes pro dnešek opravdu všechno. Cesta je pohoda, klídeček, pár lidí. No, za chvilku mi to začne pípat, už jede kolega i s 30. Tak se zatím mějte, krásný večer přeju a zase kdy.